Ahoj děti, vítejte v Zemi pohádek. Máme tu pro vás vaše oblíbené pohádkové příběhy na videokazetách a DVD. Půvabný animovaný seriál o malém Krtečkovi a jeho přátelích na 8 videokazetách. Veselé povídání o pejskovi a kočičce. Malebný příběh o neposedném skřítkovi Rákosníčkovi, Rákosníček a hvězdy. Pohádky z mechu a kapradí o dvou kamarádech, Křemílkovi a Vochomůrkovi, na 6 videokazetách. Příběh malého medvídka a jeho kamaráda medvědáře a také strašidla Barbuchy, Kubula a Kuba Kubikula. Nezapomenutelné příběhy dvou medvědů od Kolína. Pojďte, pane, budeme si hrát. Na 2 videokazetách. Veselé příběhy, které znají děti na celém světě. Na návštěvě u Spejbla a Hurvínka na 4 videokazetách. Dobrodružství žáků 3. B, kouzelného sluchátka a psa Jonatána. Mach a Šebestová na 4 videokazetách. Napínavý seriál o Ferdovi a jeho přátelích. Ferda Mravenec na 6 videokazetách. Pět pohádek v novém animovaném filmu pro děti i dospělé. Filmfárum Jana Vericha.
Dva filmy pro celou rodinu, které by doma chybět neměly. Jak vytrhnout velrybě stoličku a jak dostat tatínka do polepšovny. Země pohádek vám přeje pěkné podívání.